vítejte u dalšího videa a dneska bychom se chtěli pustit do další části, a to do pracovní desky v kuchyni. Doufám, že to půjde a taky bychom se měli dostat k roštu na postel, který bude trochu speciální, tak jdeme na to, ať to odsejpá. Šuplíky máme hotové a teď se pustíme do roštu postele. A to tahle část bude pevná a tahle část bude vysouvací. To znamená, že každá první deska bude vysouvací a každá druhá bude pevná. Tak jdem na to. Máme přivrtaný všechny pevné laťky a teď budeme dávat takhle nahranou desku, která bude sloužit k tomu, aby se připojily na ní všechny posuvné desky, ty rošty, a potom se takhle za tu desku vytáhne komplet. Tak doufám, že to bude fungovat tak, jak si to představujeme. Okamžik pravdy. Hergot, to je letiště. A teď musíme teda ještě dospojovat tyhle ty desky na druhé straně, aby se to vlastně neprohýbalo a drželo to pořádně. Máme další den a my se můžeme konečně pustit do té kuchyňské desky, tak jdeme rychle na to. Nejdůležitější část kuchyně je pořádně vyměřit rozložení dřezu a sporáku, protože chci mít u toho i zároveň nějakou odkladací plochu, která mi vznikne tady a zároveň tohle to bude, doufám, dostatečná vzdálenost na to, aby to bylo daleko od postele. Tak máme vyměřeno a jdeme řezat. protože nám začalo venku pršet a museli jsme schovat jak nářadí, tak i pracovní desku.
tak jsme si vevnitř zatopili a jdeme se pustit opět do malování. Máme přišroubovanou kuchyňskou desku a je znát, že ta bílá barva, byť je to první vrstva, udělá strašný rozdíl, protože ta deska, ta struktura už hezky vynikne, kdežto bez té první vrstvy to tady vypadalo jak pěst na oko.
Takže mám radost, že to začíná mít nějakou podobu. Jako první budeme dát do pracovní desky sporák a na dřez budeme muset chvíli počkat, protože nám přišel prasklý, to jste si mohli všimnout i na předchozích videích, takže ten jsme se zatím akorát vyměřili, navrtali nebo vyřezali a teď budeme muset počkat, než přijde, abychom ho mohli usadit. Jdeme zkusit zapojit sporák, abychom vyzkoušeli jiskru. Wow. To jsme v Boxíkovi neměli, takže oproti Boxíkovi je tohle skvělý vylepšovák. A kolik to žralo? Nic. Nic? No super. Ledničku. Já jsem to nestihla. Jo, tak to jsem jako, že tam dávám. Tak tady máte pro efekt, jak se tam dávala lednička. No. My jsme zvolili tentokrát klasickou ledničku, ne přímo dodávkovou, protože ty jsou drahý. A tato lednička, i kdyby třeba za 2 roky odešla, tak pořád je to lepší investovat do nové, než pořizovat několikanásobně dražší dodávkovou. Zde dneska přidělává rošt. Tak budeme zkontrolovat. Makáš? Dobré. Měříš? A udělal jsi něco? Je to liště. Tam lepí liště. Aha, jo, aby ta lišta vlastně držela ten vysovací rošt tady k tomu čelu, aby tomu pomohla. Super. A tohle je teda lišta, která bude zpevňovat ten vysovací rošt z vrchu nebo ze spodu? Z vrchu. Aha. Tak hned dal do nohy, láska. Tak, právě jsme vyřezali díru na bříšku k nezávislému topení. Tuhletu. Malá. Malá dírka. Větší nemáme. Tak brousit. Chtěli natočit, co tady Zdenda vyměřuje a zkouší, ale nemůžeme, protože by nám asi zablokovali kanál. Tak si můžete představit, co tam Zdenda pod tím oknem, kde se narovná a u té postele měří. Ideální výška. To přesně Na chvilku si dáme pauzu od stavitelství, dalo by se říct.
A teď tady půjdeme udělat světla pod horní skříňku, abych měla dostatek světla, až budu vařit. Pod skříňku dáme lištu a v té liště bude LED pásek. My jsme měli v boxíkovi LED pásek, ale byl mimo lištu, což úplně nevadilo, ale teď už to chceme mít trošku kulturnější. Tak, zatímco tady Zdenda pracuje na zapojení světla. Čerpadla. Já tady pracuji na dalším videu. Tady máme pitný režim. A takhle tady funguje multitasking. Tak jako to nejde o to, že tady potřebuješ všechno postupně dělat. Ne, že teda jako chceš připojit všechno elektřinu, když ten kabel nemám ještě. Tak a tady jste právě slyšeli vysvětlení toho, proč máme videa tak, jak to jde, a ne podle částí dodávky. Protože se to musí dělat na přeskáčku. Tak mám nějaký kabel, který není izolovaný, ne? Tak přece to nebudu. Já to chápu. První se... Kouška. To je docela hlučný, ale ono to bude ještě asi odklumený tou madrací, že?
hotovo. A my se budeme těšit na vás u dalšího videa, kde si zaděláme horní skřínky. Tak se mějte se tím hezky. Ahoj!